Ain't nobody calling my phone up just to make sure I get home safe and sound. Yeah, I'm pretty sure if I fall down and don't get up, nobody would care. Yeah, don't wanna be alone anymore, so I might as well sleep with the doors unlocked. Ooh, ooh, yeah, yeah. Broken future. All the plans you made in your heart grew just to die. Your damaged goods, damage should have never been. Thought you were bulletproof, look at you, what happened? Krásné dobré ráno, všechny moc zdravím, vítám vás z dnešního videa, dnešního vlogu. A než se dostanu k tomu, co máte v názvu, tak budu uklidit, protože jsem se teďka vrátila po týdnu a něco domů. Byla jsem na táboře, pak jsme jeli hnedka na Karlovarský, kam jezdíme každý rok, takže to tady musím uklidit nákup a pak se o tom popovídáme. Já si tady jdu akorát obměnit svoji řeřichu, kterou jsem si vypěstovala do této skleničky, ve které bylo ještě před nedávnem oříškový máslo. Takže tip pro vás. Teďka si tady jdu udělat ještě led, abych měla připraveno na limonády, na kafe a tak. Jinak jsem byla hodně šikovná, já vím. Tak já už mám uklizeno, převážně. A jdu hořet oběd. Včera jsem si konečně koupila batáty, neměla jsem je strašně dlouho. Takže tady mám batát a udělám batátový hranolky hovězím burgerem. Give me some directions to get to you. You're on my mind, on my mind, on my mind. Yeah, I'm going out of my mind, out of my mind, out of my mind. Yeah, on my mind. Yeah, I'm going out of my mind, out of my mind, out of my mind. Co? Tak jsem docvičila. Co mi uvaříš? Čaj. Čaj? No. Je to můj aromácký otvírák. No jiný nemáme, počkat, zaostři se. No to se těším. Nazdravím. Zadávám. Nazdravím. Netoč. Jsem chtěla využít toho, že ještě není světlo trošku, protože potom už tam nebude nic vidět. Každopádně, co mám chtěla říct, že už mám řidičák. Kamarádi mi píšou, že tam vypadám jako buď vězeň, anebo po nějaký party, což jako je tak trošku pravda, ale já jsem vlastně 10. srpna měla zkoušky, když jsem měla mít teda původně až na konci srpna, ale volal mi právě instruktor, že se tam uvolnil na jedných zkouškách místo, tak jestli nechci jít. Byla jsem strašně ve stresu, ale nakonec teda jsem to zvládla. Mám teda řidičák, já tomu nějak jako pořád nemůžu uvěřit, i když už ho fyzicky od včerejška držím v ruce, já jsem se mohla vyzvednout vlastně už 17. ale 17. jsem byla na tom táboře a pak jsme odjížděli na ty Canvas, takže vlastně až včera jsem se mohla vyzvednout.
krásné dobré ráno, já vás zdravím u pokračování vlogu, akorát se udělat snídaní. Tak přidávám tam trošku javorovýho syrupu, aby to nebylo úplně bez chuti. Tak já jdu teďka snídat a chtěla jsem vám dát tip, dala jsem si navrch tuhletu bioládu a je to vlastně teda marmeláda bez cukru, tahleta příchuť je teda švestka, které vidíte i to složení, že je to slazený pouze jablečným koncentrátem a je to strašně dobrý, já jsem si teďka zvykla na tyhle marmelády a normálně už mi ani nechutnají a přijde mi hrozně sladký, měla jsem teda ještě od jiný značky, pak tady mám na vyzkoušení ještě borůvku. A jsou fakt strašně dobrý, jestli chcete trošku omezit cukr, tak moc doporučuji. Není to bez chuti, opravdu ne, je tam cítit to ovoce, což je asi to, co chceme od marmelád. Tak právě přišel ten správný čas na to udělat si kafe. Tohle je můj no makeup makeup. Nevím, jestli je to tím, že jsem se během karantény odnaučila se malovat, ale spíš jsem si uvědomila, že to nějak extra nepotřebuji. Samozřejmě líčení mě pořád baví, ale a vlastně i na tom táboře jsem si uvědomila, že někdy míň je víc. Takhle se sama sobě jako líbím. Díky bohu, že jsem si tohle uvědomila. A teď zase nechci, aby se to někdy chytnul, že si někdo udělám linky nebo něco. Prostě líčení mě pořád baví a dospěla jsem k nějakému bodu, že se jako nemusím každý den malovat. A že vlastně jsem mám fakt ráda i bez toho make-upu, že to je prostě hrozně fajn ten pocit. Já to říká, že jsem jako blázen, že o tom takhle mluvím, protože spoustu holek, hlavně v mém okolí, co já znám, tak se prostě nemaluje. Vždycky jsem obdivovala jejich sebevědomí a vlastně celkově i to, jak oni vypadají bez make-upu, ale prostě taky jsem si to uvědomila, že prostě make-up není všechno, že to není potřeba. Já se jdu teďka zacvičit, včera jsem cvičila břicho a ruce, takže dneska to bude zadek a nohy. You better turn up. You better be there when I shake. Watch me rocking if I can't stop. If I should fall, just go ahead. Go and catch me, baby. Ooh, I live it. That's my choo-choo love, choo-choo. Jdu teda teďka uvařit něco k obědu, za chvilku se vrací Dan, byl něco vyřizovat na úřadě. Co se týče dnešního oběda, tak jsem se rozhodla, že dneska udělám tortelíny, je to strašně rychlý a hrozně dlouho jsem je neměla, takže jsem tam včera nebo předevčírem vlastně Albertu teda viděla, tak jsem si řekla, že bych je mohla udělat a tyhle ty jsou vevnitř plněný sírem a ořechama, takže na to mám hroznou chuť. A jak jsem říkala, je to hrozně rychlý, trvá to asi 4 minuty, než se to uvaří. Vyngaj. Měj se. Čas na další kafe, ale bez mýka a na práci. Takže jdu stříhat videa. Máme asi o hodinu později a už mám tak čtvrtku videa, trvá to dlouho, no. Já jsem se vzala na osvěžení tyhle z BCAčka od Noko. A už jsem vyzkoušela hodně příchutí, ale ještě zdaleka ne všechny. Tady zkoušet nějakou novou. Ta nějaká jahodová. Tohle je moc dobrý. Mě chutnaly doteď skoro všechny. Jinak stříhám to video ze včera, který spojím s tím dnešním.
tak je to taky zvláštní, že vlastně tady stříhám video, na který vykoukat. Stále stříhám video, už mám 6:30 a stále stříhám video. Takže já jdu ještě chvilku pokračovat a pak uvidíme, co se bude dít. Chtěla jsem jít na procházku, která tam je takový vichr, že bych asi někam odletěla, takže si procházku nechám na zítřek a dodělám si spíš tady nějaký věci. Tak právě máme nějakých 8:30 a já vařím zase. Nahoru, nahoru, nahoru do dveří. Asi bych ti měla ukazovat naši lednici. Já vím, kam si dávám pivo a jsem spokojený. To je jasný. Ale ty nic nedostaneš. Tak jo? Si dám pivo. No? A jídlo žádný teda. To by to tak slušelo, kdyby se vařil. Tady pozor, tady je samostatný. To musíš. Chci to být všechno hezky namočený. Jo, jo. Chci smetaně, víš? Musím se to připalovat, podívej se. To připadlo. Ticho tady bude.